Romane, po vítězství v Litoměřicích jste hráli doma ze Slavií Praha. Jak jste se na soupeře připravovali? No, tak teď ty zápasy jdou rychle po sobě, takže včera proběhlo jenom standardní video a v podstatě ty týmy jsou, nechci říct všechny stejné, ale víceméně hraje každý podobně, takže ta příprava byla tak standardní a myslím si, že od půlky zápasu jsme potom byli lepším týmem a troufnu si říct, jsme zaslouženě vyhráli. Opět jste o svém vítězství rozhodli až ve třetí třetině, čím to, že ty nástupy třeba doma nejsou takové z vaší strany silnější? Tak spousta týmů se umí tady na vsetím připravit a těžko říct, jako hraje se to 60 minut, jestli rozhodneme v první nebo v poslední třetině. Já si jednou nevím, těžko hledám na tady tu odpověď slova. Samozřejmě pro nás by bylo lepší, kdyby jsme vedli třeba pod první 4-0, ale ono to není úplně tak jednoduché a samozřejmě ty manšafty taky mají ve svém kádru výborné hokejisty, takže rozhodli jsme ve třetí třetině 3 body, paráda. Byla branka na 3-2 tou rozhodující? Samozřejmě, tak to byla vítězná a potom jsme se vlastně mohli víc soustředit už jenom na brání, nebo jenom na brání, víc soustředit jako na defenzivu, ale ještě se nám podařilo vlastně, Kondor tam dal gola spoza brány a v ten moment už jsem věřil, že už to ukopem. Hrajete ve formaci s Vítou Jonákem, Lubošem Robem, dneska jste se opět prosadili, jak si vyhovíte? Tak s Kondorem jsem vlastně už hrával dřív a Vítě je výborný hokejista, takže v podstatě kluci jsou nejlepším hokejem věku a mají extra ligový potenciál, se mi to snažím nekazit a mám tam vlastně defenzivní úkoly v té lajně za mě paráda. Na vsetní už jste nějaký ten pátek, už jste 100% adaptovaný? Jo, první 14 dní bylo takových samozřejmě jiných, že, ale v podstatě od prvního dne si tady hokej užívám a moc mi to tady baví. Jste říkal, zápasy jdou rychle po sobě, v pondělí vás čeká Třebíč, kde to Vsetínu tradičně moc neprospívá, jak se připravíte na Třebíč? Tak ono to tam neprospívalo ani Přerovu, co si pamatuju, tak jsem zase nepamatuju, že bych tam se někdy vyhrál, no, takže, ale doma jsme porazili ten lauf, co měli na začátku, už asi nemají takový, ale pořád je to skvělý mančas, co na druhém místě asi právem a i povedlo se nám porazit Litoměřice, tak věříme, že porazíme Třebíč.